Začalo to rokem 2015. Straubing, Pavlov. Pokračovalo to rokem 2016. Balaton, Pavlov. A teď to pokračuje rokem 2017. Tady? Jako natáčím, tak něco řekni. No, jako nic tady Přípravy byly jako vždy velmi pečlivé a samozřejmě Oldřichov. Že mi všechno vadí. Co si doma vyděsit zuby, tak protože mi teďka vyhnal z koupelny, tak si budu muset učit bez vlaku. Jedeme právě do Přerova, kde nás vezme vlak v 6:16. Z Oldřichova do Přerova jsme ujeli našich prvních 10 kilometrů. Na návrh v Přerově a ty už stačí jenom počkat nějakých 20 minut na vlaček. Jsme tady ve vlaku Cestou vlakem jsme potkali nějaké trable, ale naštěstí díky pracovníkům železniční správy trable odskočily stranou a my pokračovali dále do Prahy. Dobrý, konec. Po příjezdu do Prahy jsme měli náspěch do dalšího vlaku, který s náma pofičí až do vysněného Hamburku. A Jirkova pravidelná fotečka. A zase následují trable se schody a soukáním kol do vlaku. Už nám nic nepřekáží v cestě vlakem do Hamburku. Takže jsme kde? Ústí nad Labem. Ústí nad Labem, hlavní nádrž. A to? Ty auto. Co? Naše první zastávka v Německu. Drážďany. Po 5 hodinách jízdy ve vlaku jsme v Hamburku. Je to masakr. Prostě si dělat oběd uprostřed Hamburku. Máme hlad. Chceš jít na hamburger? Navštívili jsme i Labskou filharmonii, kolem které vedla naše cesta. Hamburg je druhé největší město Německa, jeho největší přístav a jedna ze 3 městských spolkových zemí Německa. Hamburg má 1,74 milionu obyvatel a rozkládá se na rozloze 755,22 km². Od vystoupení z vlaku do našeho spaní jsme ujeli krásných 20 km. Dobře, že nám nepeče slunko, protože bychom byli dehydratovaní. Ale kose jako prase. Už náš druhý den jsme ochutnali vůni venkova.
kole jako ze zvyku, Vilda píchl zadní pneumatiku. Máš to píchlý nebo ne? Píp. První větší město, které jsme navštívili, bylo Lauenburg. A také jsme dostali nějaké ty vstupenky zdarma za pěkné úsměvy do muzea vodní dopravy po Labi. Protože nám hrozně moc pršelo, tak jsme navštívili jednu hospůdku, kde jsme si koupili hamburger s hranolkama. Potom, jak začalo svítit sluníčko, jsme pokračovali dál. Naši druhou lehárnu jsme našli na kopci hned vedle rozhledny. A samozřejmě jsme nezapomněli pozvat komárky. Zatímco Jirka chrupkal pod stromem u cesty, my ostatní jsme si udělali pár fotek na rozhledně. Pěkné, pršelo prý v noci dost? Pršelo celý ráno. Pršelo celý ráno? Pršelo celý odpoledne v podstatě. Jo, pršelo pořád. Tato krásná cyklostezka nás zavedla po mostě až do malého městečka Demit. Byl čas na svačinovou přestávku. Po svačinové přestávce rovnou na pěknou cyklostezku, která vedla mezi divokými konmi. Nechyběla povinná koupel v Labi. To musí jít jednoduše. Nikdo si nechce špinit ruce. Třeba to zkusit Ujeli udělat, jsme to dneska železo. asi 120 km a máme krásné místo. Já si myslím, že dobrý, ale když se otočíte, tak krp. Máme i vlastně všecko. A pojďte za mnou, dámy a pánové. To ještě nekončí, bude něco lepšího. Tohle se nám nikdy nestalo. Měli jsme hajzl, měli jsme všecko. Měli jsme vodu. Ale že bychom měli pití, Vodu měli. to se nikdy nestalo. Nacházíme se na místní cyklodálnici.
mosty znám už dlouhý čas, jsou dlouhé i krátké, i tenké jak vlas, ale pomáhají, když jeden z nás chvíli se vzdálí. Takže tady nám vleje pěkně česká vlajka a jsme na křížení Labe a nějakého kanálu, nevím, jak se jmenuje. Lhave nebo tak nějak. Je to kanál. A jsme velice poctění, že my, reprezentanti České republiky, jsme se mohli účastnit této akce a mohli jsme vidět tu krásnou stavbu. Už jsme viděli mnoho krásných staveb, mezi ně patří třeba Gabčíkovo a to je asi všechno. Takže děkujeme. Čau. Ahoj. Tento kanál má na délku 325 km a jedná se tak o nejdelší umělý vodní cestu v Německu. Od křížení Labe a kanálu jsme rovnou zamířili do města Magdeburg. Za Magdeburgem jsme si vybrali pěkný kemp. Na 100 metrech to začne dřít a otočka zpátky do té dědiny, najít cykloservis a servis. Vysypaný střed. Ložiska v piči. Už trase, ptal jsem se. A? No, musím přes řeku. A co se teda stalo? Zadřený střed. To je špatný. To je velká oprava. Do filmu dobrý. Po půlhodinové opravě Marcelovýho šroťáku jsme se zpátky vydali na cestu pod vesele se usmívajícím sluníčkem. Mojí čtelce z Němčiny pohled z Německa. Mohli bychom, no. Našli jsme si posezení, zapli muziku, rozpálili vařič a měli jsme těstoviny. A DJ Vilda. Dalším pivkem jsme si zaplatili dálniční známku na cyklodálnici. Poprvé na letošní cestě jsme použili převoz přes Labe. A kapitán lodi byl dost fajnový chlapík.
že Honziček nám tady dneska dělá snídaňku, Tady máš, bulka s paštikou. jako standardně. Stávej už konečně, už je 11 hodin. Takže půl deváté. Bude pršet dneska do 11. Pršelo celý ráno, celý poledne, prostě celý dopoledne. A proto jsme museli šlapnout do pedálu, aby jsme dohnali ztráty za dopoledne. Cože? Ty tam byl cukrový tam, tam byla taky skla. Jdeme dál? Jo, jdeme. Další velké město, které jsme navštívili, se nazývá Wittenberg. Od roku 1502 je univerzitním městem. Wittenberg se stal po příchodu Martina Luthera v roce 1508 a uveřejněním jeho 95 tezí. Další velké město se dalším mostem se nazývá Havelberg, kde jsme si dali fajnovou kávičku s fajnovou zmrzlinkou. Dobré ráno, Viléme. Dobré ráno. Ahoj, Terry. Dobré ráno. Dobré ráno. To je chlapec s pozdravem, s úsměvem. Do dalšího města Myšeň nám stály v cestě schody, ale s radostí jsme je vyjeli. Město je proslulé myšenským porcelánem, které se zde začalo vyrábět v manufaktuře roku 1710 jako první porcelán v Evropě. Kde jsme, Vildo? Drážďané, už konečně. Je tady ale hodně aut. Viděl jsi to? To je Jaguara? Byla Mazda. Fakt? Ježišmarja. Honza, takový autosalon, a nemím poznat. Drážďany je zemské hlavní město. Nalézá se zde sídlo zemské vlády. Město má více než 530 000 obyvatel. Některé potíže jsme překonali pomocí lepící pásky, takzvaného tejpu. Čekáte nějaké další větší opravy? Nečekám další, ale, ten určitě je na tejpě. Ten měl tejp v krvi. Další úpravy nečekám, protože se blížíme v České republice a ano. Tejpa už dochází. Tejpa byla používána na mnoho věcí, například Marcelův. Je pravda, že si
jak si jmenoval hlavní strážce Tejpa, toho menšího pomocníka, který jaksi je pomalejší o něco, ale... Je trochu pomalejší, ale učí se ho. Jednou bude taky takový, jak já. Dobře, takže Bude to trošku tvrdý, ale bude to taky takový. Super, das ist super. Dá si super. Danke, vielen Dank. Tohle je Susan, která nás vzala na prohlídku města, ale ještě předtím nám doporučila fajnovou prodejnu kebabu. Tomorrow and the day after tomorrow and Sunday there's a city festival, which is happening once a year. So that's why everything is full with stages. So this is the Semperoper. It's an operetta. It's everything full with shops and stages. This is the Za 30leté války v první polovině 17. století nebylo město nějak poškozeno či postiženo masovým rábováním. Roku 1685 město kompletně vyhořelo. Opětovná výstava města ve stylu baroka byla ukončena až roku 1732. see it from inside because it's all golden Jo, and it's takže so unique because it's a round church. pokud bychom si našli čas někdy příště, tak se podívat určitě do toho kostela dovnitř. Takže je to hezký. Je to nádherné, kruhový kostel a zlatem vybavený. Zlatem. Výborný překladač. Díky. Máme 8:30 a my furt jedeme. Konečně nový den, šance něco zažít. Zkusí něco zažít. Mám pocit, že je pátek a že jsme dneska v Česku, ne? Jasně, z 30 km. No, tady to by kamenem dohodil. Akorát to musí vždycky najít a znova hodit. Už je to jen kousek k českým hranicím. Ano, dámy a pánové, jsme v České republice. Už nám jenom chybí kousek do Děčína. Že nacházíme se na Pravčické bráně, kde pod teda. Teď vylízáme, velice dobrý kopec. A těšíme se tam. A jsme zvědaví, jaký budou výhledy. A ozveme se teda tam na místě. Panoramata budou skvělé. Ano, zde hlavka tady je slíbená, kterou jsme měli, ale bohužel tak jenom pro jídlo a pro pití. Můžeme pokračovat dále. Zde vidíme tu díru, to je ta brána, jo, kdyby náhodou. 26,5 metrů a výškou 16 metrů se jedná o největší pískovcovou skalní bránu v Evropě. Je jedním z nejnavštěvovanějších míst a zároveň symbolem Národního parku České Švýcarsko. Kamera, prosím sem. Jak si dává sám. Takže tam nahodíme kilometry, jak říká Sava Bíječek, hodíme kilometry po Německu. No a potom vlastně zadáme na vlak do Prahy a tam si dáme pohodičku.
Pojďte tam, co tam máte za zádama? Nic. Co vy? Můžete mi říct, proč jste zase stranu tady? Vysvětlete laskavě. Nechci nic říct, dobře? Budete zažalován za znečištění této přírody. Ten fekál si vemte a jdeme. Jsou proti mě pomalý uhlí. Zemí lásky, česnek. Jsem Bitcoin. 23:00 jsme přijeli vlakem z Děčína do Prahy a hned jsme se ubytovali v kempu Troja. Hned ráno jsme vyjeli na 25-kilometrovou výšku po Praze. Řekněte nám něco o naší cestě, o našem závěru, prosím. Já mám hlad. Já mám hlad. Chceš? Otočka, dej se. Zase další focení. Děcka, otočte se. Máme tam koláč. Takže jo. Kolem 5:30 budeme v Lipníku a pak, jak už jsme říkali včera, Oldřichovská party. Dobrý den, pane. Kde se tu berete? Dobrý den, dobrý den. Teď on s náma Zdar. tu začínám vlakem. Zdar, Brec. Čau. Co jste tady? Tě jdu poznat, blázne. Což tak já už to ukončím, ne? Po 10 dnech jsme zpátky doma v Oldřichově. Jsme u konce našeho krátkého filmu. Účastníci toho zájezdu byli stejně jak minulý rok. Honza Prudil, Jiří Prudil, Tereza Prudilová
Vilém Bějček, Marcel Bějček a Sáva Bějček. Cestu jsme zvládli za 10 dní, byli jsme 10 dní pryč mimo zem. Z Hamburku do Děčína jsme rádi, že jsme tu cestu zvládli přes 800 kilometrů a uvidíme příští rok, jestli něco zase podnikneme. No a nezapomeňte nahodit nějaký ten like na video a odběr samozřejmě. Děkujeme moc, mějte se, čau. Čau.